Nebojte se zbořit ploty. Zlínské jaro. Festival demokracie a občanské společnosti. Dobrý večer, dámy a pánové. Já zdovolím se jenom z orientu kolem předulek. Jsem napravo. Jsem velmi rád, že vás přišlo tolik na další ročník, takový výkop Zlínského jara, což je festival svobody a demokracie. Já jsem velmi rád, že se několikátý rok koná právě ve Zlíně, ale zároveň zcela otevřeně říkám to, co předpokládám všichni, protože víte, že mě zvědělo o tomto spravení organizátorem, a proto mi dovolte, abych nyní na jeviště poslal organizátora Toma Pasterného. Dobrý večer, jsem slyšet. Jsem také velice rád, že vás tu dnes tolik, protože to už vypadalo, že nás bude malinko jenom. Dnešní debata osudové osmičky má právě být tím výkopem do toho tématu období totality. Každý ročník vlastně věnujeme období totality, je to třetina Zlínského jara, druhou částí je pak občanská společnost a třetí částí média, což právě kopíruje ty dny. Dnešní pozvání přijali dva milí hosté, kteří jsou každý z jiné země již nyní, protože debata bude o období, kdy jsme byli v zemi jedné. Je mou milou ctí a povinností, že můžu pozvat na pódiu pana Milana Kňažka a Michála Žantovského. Jestli můžu, Tomáši, my jsme si totiž řekli před začátkem, že my jsme se vždycky střídali při těch debatách v rámci moderací, ale při prezidentské kampani nám to tak šlo hezky společně dohromady a zároveň jsme si kryli záda. Jakože jsme se střídali, každý prostě moderoval jednu diskuzi. Tak. A poprvé tak, se nám to podařilo společně. Tak teď to zkusíme zase dohromady a uvidíme, jestli se to potvrdí, či ne. Tak jestli dovolíte, pánové, úplně na začátek, ono se to tak často říká, často se to i jako už zaužívá, ty osudové osmičky, tak si vás chci vlastně zeptat, jestli si myslíte, že to je jenom taková hra s čísly, anebo je to opravdu osud a tím pádem to třeba pro rok 2018 něco znamená, máme se na něco připravit, nebo možná už něco proběhlo, aniž bychom si toho všimli a teprve později se ukáže, že to bylo zásadní. Ale je to pro vás jako téma, ta osudovost těch osmiček, nebo je to jenom taková floskule? No tak já musím říct, že jsem skeptik. Ta pravidelnost, kterou se v českých dějinách vyskytují ty osmičky, a to nejenom v 20. století, ale vlastně od roku 1618, od jaksi začátku 30leté války, která skončila v roce 1648 a tak dále, bychom mohli pokračovat. A 1378 umírá Karel IV. Samozřejmě. Tak to jaksi k tomu svádí, ale ve skutečnosti si myslím, že to je artefakt, je to prostě dějinná náhoda, že se nám ty osmičky tak ukazujou, a jak si dělat z toho nějaký dalekosáhlý závěry, já neumím, možná Milane. No, já si myslím, že já bych se omezil jenom na těch posledních 100 let a abych, buďme seriózní, já si myslím, že počkejme ještě 100 let a pak si to řekneme. Já bych možná upřesnil, že my se i chceme věnovat v dnešní diskuze především období totality, takže ty osmičky trošku zužíme na rok 38, 48, 68 a roky následné, a velkou část bychom rádi věnovali přítomnosti. A rovnou se vás tedy zeptám, u těch tří osudových osmiček 38, 48, 68, jestli byste dokázali nějak říct si, která ta osmička je pro vás nejkritičtější, nebo jak je nějak seřadit ta období od té největší krize a případně proč? Tak můžem hovorit aj po slovensky, ano. Můžu taky pokračovat česky, ale nevadí. Tak asi po slovensky budeme hovorit.
když už jsem host z zahraničia, že ak to mám odvíjať od osobných zážitkov, a to je vždy najautentickejšie, pretože s tou históriou sa môžeme samozrejme vyrovnávať intelektuálne, ale pocitovo nikdy nedosiahneme toho, ako keď tej úrovne, ako keď sme to prežili. Jednoznačne musím povedať, že keď sme sa v tom 68. Trošku nadýchovali slobody a bola to síce pražská jar, ale chceli sme budovať socializmus ľudskou tvárou, čo bol Dubčekov slogan. A potom prišla okupácia, respektíve oslobodenie spod kontrarevolúcie, v úvodzovkách samozrejme. No a potom tu dočasne zostalo 20 rokov cudzie vojsko. Chcel by som len zdôrazniť, že tá okupácia bol najhorší zážitok môjho života. Nezažil som vojnu, nezažil som nástup komunizmu v 48. Takže ten 68. rok nikdy nezabudnem na ten stupeň poníženia a bezmocnosti, ktorý som prežíval ako 22-ročný, 23-ročný človek, ktorý sa s tým nechcel zmieriť. No a môžem povedať, že ten 89., aj tam je osmička, bol zase najkrajší zážitok, keď sa ľudia rozhodli na tých námestiach, lebo oni sa rozhodli. Keby sme to boli iba my na tribúnach, tak by to nebolo prešlo, pretože silná polícia, tajná polícia, ľudové milície, armáda, cudzia armáda, sovietska vtedy by s nami urobili veľmi rýchlo poriadok. Takže to bol ten najkrajší zážitok v mojom živote. Medzi tým, respektíve predtým, samozrejme bol ten 48., ale to je iná kategória. V tom 1918., keby nebola vznikla Československá republika, pravdepodobne by nikdy nebolo vzniklo ani Česká republika, ani Slovensko, že vtedy sme sa veľmi potrebovali a bol to veľmi rozumný a politicky správny krok. 38., 39. to nebolo z našej vôle, ale takisto to nebol môj osobný zážitok. Takže to hodnotím vždy trochu inak, ale tieto dva, ktoré som vyzdvihol ako najhorší a najkrajší, som rád, že som zažil oboje, pretože niekde v týchto mantineloch prebieha celý náš život, takže tak trošku už viem o živote. Tá osobní perspektíva v tom, ja naprosto s Milanem to vidím podobne, a tá historická perspektíva sú dvě různé věci a ja som ešte o něco malinko mladší, takže môžu mluvit jenom ještě. A nevypadáš. O... No tak. Tam... Ne, jsou to 3 roky, to je dost. No, až půjdeme ven, tak je zrcadlo všetně, ale... Ne, ale ta historická perspektiva, jak si zase určuje to, co se prožije později. Jinými slovy, kdyby asi nebylo té mnichovské tragédie v roce 1938, tak by pravděpodobně nedošlo k únoru 1948, kdyby nedošlo k únoru 1948, tak by nedošlo ani, nemuselo dojít ani k pražskému jaru 68 a k okupaci a tak dále. Ale z toho subjektivního hlediska samozřejmě i pro mě je vlastně tím prvním historickým mezníkem, který jsem prožil a zažil na vlastní kůži, ten rok 1968, i když jsem ho možná prožíval trošku v Praze jinak. Mně bylo 18 let, byl jsem prvním ročníkem na filozofické fakultě a dovídali jsme se, nebo jsme se začali dovídat z novin a z rádia, my jsme doma neměli televizi, že tedy je nějaký pražský jaro a že budujeme socialismus lidskou tváří. Ale musím říct, že tý mý generaci, když mě bylo 18, tak to zase tak moc neříkalo. My jsme se tolik o politiku tenkrát nezajímali a nebudovali jsme ani tak socialismus lidský tváří jako rock'n'rollový kapely a užívali jsme si to liberálnější ovzduší, který ta doba
přinesla, že jsme teda mohli hrát na kytary a nosit dlouhý vlasy a ohromovat holky. A takže těch 8 měsíců, co vlastně to Pražské jaro trvalo, mě tak trochu minulo. Některý mý starší kolegy, já jsem byl v první ročníku, ale ty, co byli ze 4. nebo 5. ročníku, tak byli většinou politicky angažovaný způsobem, který jsem úplně nedokázal pochopit. Oni tenkrát zvali na fakultu do Prahy představitele západoevropské takzvané nové levice, tenkrát nesmírně slavné lidi, jako byl Rudy Dučke a Daniel Cohn-Bendit a tak dále. A ti se vyznačovali tím, že taky odmítali ten komunismus, co u nás panoval, ale ne proto, že byl moc komunistický, ale protože byl málo komunistický. A oni všichni vzývali Mao Tse-tunga, Che Guevaru a tak dále. A tomu už jsem nerozuměl teda vůbec. Takže pro mě svým způsobem nejdůležitější den toho roku a nejdůležitější událost toho roku byl ten 21. srpen 1968, když jsem vpadla ta vojska a ona vpadla v mém případě úplně obrazně doslova, protože já bydlím v Praze poblíž pražského letiště a tam, když nám někdo zatelefonoval v ty 3 nebo 4 hodiny ráno, tak tam na tom obzoru byly 4 takový velký transportní letadla na té přistávací dráze k Ruzini, jenomže tam byly 2 hodiny pořád 4, jo, protože se to takhle posunovalo z jedné strany toho plátna na druhý a přistávalo jedno letadlo za druhým, byl to úděsný obraz a ohromující, ale jak si ze zpětného hlediska já na to vzpomínám jako na osvobozující moment, protože pro mě a pro spoustu lidí mý generace to jednou provždy vyřešilo otázku komunismu a jestli je dobrý nebo špatný a jestli má být socialismu s lidskou tváří nebo bez lidský tváře a tak dále. My jsme to měli vyřešení a už jsme se k tomu nikdy nemuseli vracet. No, naším úkolem ale není minulost sama o sobě, ale spíš zkoumat ten přesah současnosti. Tak bych přesto vás poprosil, kromě té citové teda větve, které rozumím a kterou samozřejmě respektuji, přece jenom víc tu teoreticko-historickou. Který ten rok vy byste označili jako nejzásadnější pro tu přítomnost, pro to, co teda máme nebo nemáme v genech? No tak pro ten 89. rok, pochopitelně ten rok 68 byl určující a my si to s Milanem oba pamatujeme, on z Veřejnosti proti násilí a já z Občanského fóra a pak společně, protože vlastně se v těch jednáních v Občanském fóru a asi i ve Veřejnosti se střetávaly vlastně dvě perspektivy, které se personifikovali do jisté míry v otázce, jestli prezidentem má být Alexandr Dubček a nebo Václav Havel. Alexandr Dubček byl v té době asi nejznámější Čechoslovák, rozhodně jaksi ve světovém měřítku byl v tomto ohledu jaksi slavnější než Havel, ale přesto v Občanském fóru a myslím si, že i ve Veřejnosti proti násilí nakonec jasně převládla myšlenka, že ne, že by někdo něco měl proti Alexandru Dubčekovi, tak jak jsme ho poznali, to byl velmi laskavý a milý člověk, ale zvolit ho do čela země v té chvíli znamenalo vrátit se o 20 let zpátky k tomu roku 1968. Zvolit Václava Havla znamenalo podívat se do budoucnosti, mluvit o návratu do Evropy, nemluvit o socialismu, ale mluvit o demokracii, o svobodné společnosti a tak dále. A tahle ta představa nakonec převládla a celkem jasně převládla a právě si myslím, že díky tomu, že jsme měli tu zkušenost 68. roku. Já bych se možná to nadvázal, že my jsme pochopili v tom 68., že rekonštruovat socialismus nie je možné.
pokusili sa to predtým vo východnom Nemecku, niekedy začiatkom 53. roku, bolo to krvavo potlačené, v 56. v Budapešti, v 68. u nás, aj keď to nemalo tento militantný priebeh. Rekonštruovať socializmus s ľudskou tvárou, k tomu sa ešte vrátim, a dosadiť do neho, povedzme, slobodu zhromažďovania, slobodu cestovania alebo slobodu tlače, jednoducho nie je možné. Pretože ako náhle sa zbavíme cenzúry, tak ten socializmus prestáva byť socializmom, prestáva byť totalitným režimom a začne sa blížiť demokracii a to v tom rozdelenom svete jednoducho nebolo možné. Boli veľmi naivní tí ľudia, ktorí si mysleli, že sa dá rekonštruovať socializmus. Dostali jasne najavo zo Sovietského zväzu, že ten svet je rozdelený, že tá dohoda platí a že železná opona sa len tak rýchlo neotvorí. A okrem toho, aký bol ten socializmus predtým, keď nemal ľudskú tvár? Ja som sa na tie viackrát zamýšľal, akú mal tvár? Nejakého zvieraťa, iného, alebo nejaké rozprávkovej bytosti? Prečo potreboval ľudskú tvár? Jedno je isté, že nebola ľudská, pretože inak by tento slogan vôbec nevznikol. No a v tom 89. sme vedeli, že už nechceme rekonštruovať socializmus, keď sme mali takú prvú diskusiu v Bratislavskej televízii, ktorá otvorila prvá brány k verejnému prenosu o niekoľko dní skôr ako v Prahe, tak sa nás pýtali, no ale chcete predsa demokraciu, ale socialistickú, nie? A my sme hovorili, viete čo, nám stačí to bez tých adjektív, úplne obyčajné, normálne, nechceme. A vtedy som prvýkrát povedal, že treba zrušiť článok 4, kde je garantovaná nadvláda komunistickej strany, čo spôsobilo veľký rozruch a veľký výbuch a nebolo to s nikým dohodnuté. Ani v Prahe sme sa takto nedohodli, ale už potom v pondelok to platilo, toto bolo v piatok. Tá doba bola rýchla, tam niekedy deň znamenal možno mesiace, možno roky, ako sa menilo to vedomie a menili sa vlastne dejiny. My sme sa po 40 rokoch navrátili kamsi, kde sme mali patriť a odkiaľ sme boli v tom 48. roku odčlenení. A o tom by sa dalo dlho hovoriť, ja to uzatvorím jednou vetou, preto dnes, keď počúvam, no toto ale nie je to, čo sme chceli na tých tribúnach. Vy ste jedno, druhé, tretie slúbovali a pozrite sa, ako dnes žijeme. A tí ľudia zabúdajú, budem teraz hovoriť o Slovensku, že medzi tým sa vystriedalo 12 vlád a 7 predsedov vlád, ktorí boli slobodne zvolení. Tí menia situáciu, nie tribúny. My, čo sme dosiahli a čo si myslím, že netreba zrušiť, sú slobodné voľby. A to ostatné už je politika a je to na všetkých ľuďoch, ako sa zachovajú. A aj na politikoch, ktorých zvolia, samozrejme. Za to už tribúny nemôžu, dúfam, že nikto by sa nechcel vrátiť k tomu, aby sme volili iba jednu stranu, a ešte nie na 100%, ale na 102% pre istotu. Takže asi tak. Ne, to bylo velmi vážné vyjádření. Já ho s dovolením malinko odlehčím, abychom ukončili to téma ty lidský tváře. V létě 1989, to znamená až pár měsíců před sametovou revolucí, navštívila Václava Havla na Hrádečku skupina polských opozičních vůdců a předáků v čele s Adamem Michnikem, jedním z předních jaksi polských intelektuálů a disidentů. A shodou okolností Adam měl zrovna narozeniny a Václav Havel hledal a pak někde nalezl láhev staré myslivecké. Víte, jak vypadá láhev staré myslivecké? No a přinesl mu ji a říkal, Adame, tak socialismus s lidskou tváří sice nemáme, ale vodku s lidskou tváří ano. Pokud jste na Zlínském jaru poprvé, tak vězte, že bude za chvíli příležitost i pro vás. Pokud budete chtít klást dotazy, budou tu dva mikrofony v sále, takže budete moci své otázky položit také. Já bych se ještě vrátil k té otázce provokativní a řekl bych klasické, která trápí teoretiky, i ty historické, i možná mezi námi. Co by kdyby?
Prokop Tomek, skutečný historik, před minulý rok na Zlínském jaru, na otázku, co by kdyby v 38. a 68. kdyby jsme se bránili, odpověděl, že ve 38. jsme se bránit měli a v 68. nebylo jak. Jak se tady na tu otázku, co by kdyby díváte vy, ještě když se vrátím k tomu 38. K tomu 30. a můžem teda začat, že se jednou k tomu 38. nemám co povedat, myslím si, že treba se bránit vždy, ale to je velmi intimní, soukromný názor a v tom 68. my jsme chceli bojovat, ale bol tu príkaz od autorít, respektíve odporúčanie, že by to bolo krvi preliatie, že by veľa ľudí zahynulo, ale za slobodou je vždy krv. Málo kedy sa stane to, čo sa nám prihodilo v dejinách, že sme dosiahli slobodu a nepreliala sa krv. Viete, možno si ju preto tak málo vážim. Ja tým pádom nechcem teraz byť hyenou a hovoriť, že bolo by zahynulo 100 tisíc ľudí, 10 tisíc ľudí, ja neviem. Ale menej by som sa hanbil určite vtedy. Menej by som sa hanbil a bol by som sa inak, ak by som bol prežil. Ale bol som pripravený a nebol som sám. Hovorím, mal som 23 rokov a mali sme vojenskú prípravu vtedy. My sme chceli sa brániť. Ale nám zobrali vlastne tú možnosť. Možno to bolo rozumné rozhodnutie, ale bolo to za cenu strašného poníženia a možno aj preto o tom hovorím ako o najstrašnejšom zážitku svojho života. Tá oblast, ktorý sa říká kontrafaktuální historie, je krásná hříčka pro historiky, ale je to hříčka, jo? Je to prostě něco, co se z historií dělat nedá. Můžeme jenom s určitou dávkou pravděpodobnosti se dohadovat, co by se asi bylo stalo. Z toho praktického hlediska my jsme byli určitě v 38. roce v lepší pozici se bránit, než jsme byli v 68. roce, protože v tom 38. roce jsme měli armádu, která by byla bojovala a měli jsme i nějaký spojence, který sice teda selhali, ale kdyby ta válka nastala, tak nevíme, co by se stalo v tom 68. Můžeme téměř s jistotou tvrdit, že ta armáda by byla zradila. No, protože ten velitelský sbor byl jaksi infiltrovaný politrukama, důstojníkama z škol, z akademií, ze Sovětského svazu. Ten by tu úlohu skoro určitě nesplnil. Ale přesto já souhlasím s Milanem, že se člověk má bránit. A je to otázka, jak krvavou cenu ten národ je ochotný zaplatit. A samozřejmě my často narážíme na kontrast mezi naší historií, historií národa malého, který v těch kritických místech nebo chvílích spíš volil jinou cestu než cestu jaksi ozbrojeného odporu a tou polskou historií, která většinou v podobných chvílích volila cestu hrdinského odporu za cenu strašných, krvavých a možná někdy i zbytečných obětí. Takže ta odpověď je těžká a pro mě, já jsem našel kdysi krásnou pasáž v pamětech Václava Černýho, českého literárního historika a velkého odpůrce komunismu. A on, když píše o 38. roce a o tom mnichovském traumatu, tak připomíná historii Vatikánu, kdy vojska, tuším, Savojského království nebo jednoho prostě z těch mocí, které čas od času obsadili, prostě Vatikán přitáhla před brány Vatikánu a chtěla ho obsadit. A Václav Černý píše, a papež alespoň dal zavřít brány a vystřelit, nechal je vystřelit dělem. No? Jinými slovy, i jaksi akt symbolického odporu
jo, může hrát v takovéhle chvíli roli. Pro nás tuhle roli bohužel pozdě sehrál Jan Palach, můj vlastně vrstevník a spolužák z filozofické fakulty, jo, a dokázal další 20 let vlastně pro řadu lidí v této zemi dokázal symbolizovat to, že se s tím, co se stalo, nesmiřujeme. A to je to důležité. Já bych se možná ještě jednu krátkou vzpomínku na Slovenské národné povstanie. Víte, v tom 44. roku, keby nebylo to povstanie, dějiny Slovenska by vyzeraly jinak. Neboli by jsme súčasťou tej protifašistickej, antifašistickej časti demokratickej Európy. Zahynulo asi 20 tisíc ľudí, plus minus. Ale chcem vyzdvihnúť jeden detail, bolo tam asi 200-250 francúzskych partizánov, ktorí skoro všetci padli. A jeden konkrétny účastník toho povstania mi hovoril príhodu, že mu ten Francúz povedal, keď tí Francúzi boli skrátka inak bojovali a hovorili, vy Slováci neviete žiť a neviete ani umierať. A padli skoro všetci. Môžeme si povedať, aký to malo zmysel. No, pre tých mŕtvych asi nie, lebo len tí živí sú nositelia akéhosi posolstva. Ale keby sa nebola odohrala táto príhoda, tak to naše vedomie nejaké historické bolo by oveľa, oveľa chudobnejšie a cítili by sme sa asi oveľa, oveľa horšie. Takže vďaka týmto úžasným ľuďom, ktorí zobrali zbrane do ruky a patrilo to k najväčším zopetiam, k najväčším povstaniam počas druhej svetovej vojny. Čiže malo to zmysel. Napriek tej krvi, tomu strašnému utrpeniu, tým vypáleným dedinám. Takže to nie je možno odpoveď, ale ako si nemôžem sa ubrániť takýmto spomienkám a porovnávaním. To ste mne krásne nahral k otázce na vás na oba, jestli berete také, dejme tomu jako hříčku nebo hříčky, ty úvahy právě o tom národním traumatu takzvaně, o tom, že to je v těch genech, to, že jsme služebníci, že vždycky sklapneme podpatky, že se ohneme, že jsme v tom špatném slova smyslu pragmatici, nebo jak se špatně používá Švejci, a že to má opravdu ten přesah jako až do dnešku, kdy Češi o sobě mluví tak, jak mluví, nevím, jak je to dnes na Slovensku, kdy to vzdáváme, kdy se podceňujeme, kdy jsme pasivní. Je toto všechno kauzálně v nás nahromaděno? A nebo je to taky jenom slovní takový obrat? Ne, já jsem původním povoláním psycholog. Já si myslím, že to trauma je skutečné, že je doložitelné a že je historicky podmíněné a že jak si vede k často ve velmi důležitých chvílích k tomu, že ten národ vystupuje jako nesebevědomý, že jaksi se nedokáže opřít o vlastní síly, že se nedokáže opřít o vlastní historii. Ale není tomu tak vždycky. My jsme, tak jako jsme oba zažili po té invazi v 68. roce, ty úžasné chvíle toho odporu celonárodního, celolidového, ve chvíli, kdy už bylo vlastně všecko prohrané a ve chvíli, kdy najednou bylo jedno, jestli někdo věřil socialismu s lidskou tváří nebo ne, protože jaksi v obou případech jsme poznali, že nám někdo ubližuje, tak v tom roce 1989, že zase já nemusím, i když jsem ředitelem knihovny Václava Havla, tak nemám v popisu práce každých 20 minut připomínat Václava Havla, jo? Ale je pravda, že jaksi on se k tomuhle tomu tématu často vracel a říkával někdy, že prostě Češi jsou nejúžasnější, nejstatečnější a nejlepší prostě národ v Evropě, bohužel jenom jednou za 20 let na 14 dní. No. A to tyhle okamžiky prostě střídáme, stejně jako střídáme, my nejsme jenom ten ublížený a takovej ponížený národ. My taky dokážeme být druhým lidem pěkně protivný a pěkně hnusný. A to nejhorší, co o Češích asi bylo řečeno, byl
jeden rakouský místodržící v 19. století, který prohlásil, že každý Čech je buď lokaj, anebo hulvát. Jo? Ty lokaje známe, ty hulváty bohužel taky. No. Já se zdráhám připisovat plošně nějakým akýmkoliv etnickým skupinám nějakou vlastnost. To je jedno, či jsou to národy, či jsou to nějaké menšiny, alebo či jsou to lidé, kteří jsou sociálně vyraděni na okraji společnosti, protože ono je to individuální. A povedať o nějakom národě, že jsou taky alebo onaký, že či si hovorí, já nevím, o Francouzi, že jsou to žabožrouti a podobně, ale to už je zmysel pro humor, já si myslím, ne? To říkají Češi? No, tak nie, každý se zasmeje, ale asi to nemyslí a zlé, ale mají taký pocit. Takto, krásně o tom píše F.X. Šalda, já jsem čítal už hodně dávno, kde teda naložil riadně. A to Čechom, mohl si to dovolit, lebo nakladal na vlastné ramena a povedal jsme taky a strašné. A nakonec povedal, bylo by to pravda, keby neexistoval, já nevím, Geza Včelička, Verich, Čapek. A teraz vymenovala si 10 lidí a odrazu je ten národ úplně jiný. Takže nie je to pravda. Takže je to někde, můžeme se o tom rozprávat, můžeme si skôr uťahovat z toho, prostě robiť si dobrý den jeden z druhého, ale já by som to seriózně, plošně, by som se velmi vystříhal toho, aby som povedal, že Česi jsou taky, Slováci jsou taky, tak Maďari jsou samotní. O těch to platí, no ale jinak... No, zkrátka, je to silně individuální, určitě. Já teda musím říct, že si nejsem úplně tímto jistý. Teď se omlouvím, já do toho trošku vstoupím, protože celý život od toho mého dětství za komunismu slýchám o tom, jak jsme oběti, které neustále ty mocnosti podvádí, někdo podvádí. A když to ten národ, ty lidé slýchají celý život, třeba o Mnichovské dohodě, že my jsme vlastně nemohli s tím nic dělat, tak je to problém. Proto to tady taky zvedám jako téma i tu možnost, že jsme se třeba bránit mohli, což se trošku vracím k té otázce, protože bych rád se zeptal a možná i vyrovnal s osobností Edvarda Beneše, po kterém byla pojmenovaná ulice, která předtím byla Gagarinová, kde jsem žil. A pro mě to byl teda po převratu v mých, já nevím, 10 letech představovaný hrdina okolím. Jako ten, který navázal na Tomáše Garrigua Masaryka. A teď vlastně v průběhu toho posledního desetiletí vnímám tady problém, že nás vlastně vehnala do náručí dvou totalit. Takže bych se rád vás zeptal, jak vnímáte tuto osobu, která se v těch osudových osmičkách 38-48 výrazně projevila. No tak pro mě především, omlouvám se Zlínským, no, ale pro mě především je chyba přejmenovat Gagarinovou ulici na Benešovu. To bylo v Třebíči. Z toho, co víme dneska o Jurii Gagarinovi, tak to byl pěkný syčák, jako ten sovětský režim s ním měl všelijaký jaksi problémy a rozhodně tedy jako vlézt do té koule a nechat se vystřelit jako do vesmíru, jako vyžadovalo pěkný kus odvahy, jaksi od kohokoliv, jo? Čili já v tomhle tom trošku hájím Gagarina. Možná musel taky, možná musel. Ani mu neřekli, jestli ta koule přiletí zpátky. A nepočítali zpátky, s tím, že se vrátí. Dobrý, tak, jo, tak to bychom si odbili Gagarina. No, s tím Benešem, prostě Beneš nebyl Masaryk v první řadě. To byla jedna z jeho tragédií, tak jako je to tragédie některých ze současných prezidentů, no, že nejsou to, co byly ty před nima. Jo. Druhá věc je, že Beneš... Myslel Trumpa. Ne. Že Beneš ne... Promiň, že tě doplním. Ne, naprosto v pořádku, řekl to přesně. Jo, ale... Druhá věc je, že Beneš ne o vlastní úplně prostě vině musel řešit dva z nejtěžších momentů v české historii nebo československé historii 20. století, že proti tomu, aby ten první z těch dvou momentů, to znamená Mnichovská krize, nastala, tak budoval pracně 20 let
velmi složitý a velmi důmyslný jaksi systém smluvních závazků, obranných závazků, aliancí, malý dohody, francouzského spojenectví, nepřímého spojenectví s Velkou Británií, přesto spojenectví s Francií a ještě nepřímějšího spojenectví se Sovětským svazem, právě přesto spojenectví s Británií a s Francií, a že se mu celá tato stavba zhroutila v těch mnichovských dnech. Asi už to nikdy potom nebyl politik tak odvážný nebo tak odolný, jako mohl být předtím a v roce 48. z mýho hlediska, ale názory se na to různí, třeba Václav Klaus má na to úplně opačný názor, z mýho hlediska Edvard Beneš v 48. roce selhal, jo? Ale jistě to neubírá na jeho zásluhách vůbec na vzniku Československa v roce 1918, protože tu diplomatickou práci, zatímco Masaryk dělal tu organizační práci a i tu vlastně vojenskou práci, tak tu diplomatickou práci vykonal Edvard Beneš, to je nesporné. Jestli tu chceš ještě něco dodat? Já se nebudem kriticky vyjadrovat k Benešovi. Byl to taky váš prezident ještě. Jistě, jistě, já si myslím, že v té diplomatické sféře urobil byla především Štefánik v tom čase. A méně Beneš, ale dobré, že skôr tam byl Masaryk a Štefánik, kteří byli muži vzniku Československé republiky, že otvoril mnohé dvere právě Štefánik, aj pre Beneša nakonec. Ale dobré, já, to je historie, nech sa s tým, ako si historici vysporiadajú, dnes pre nejaké vedomie naše to nemá až taký rozhodujúci význam, pretože podstatný je ten výsledok a nie už ani tak celkom niektorí ľudia, ktorí sa o to zaslúžili menej alebo viac. Asi toľko by som tomu povedal. Tak jenom, aby to zítra nebylo v parlamentních listech. Jo. Já jsem v žádném případě nechtěl Milanu Rastislavu Štefánikovi upírat zásluhy na vzniku Československa. Ale otázka zněla na Edvarda Beneše. Ano, ale tak v té době já radši vyzdvihnu někoho, jako bych někoho prostě napadl, jako ty si hrubě napadl Beneše. Já jsem ho nenápadl, já jsem ale se ne, snažil... Ale ne, žertujeme, dámy a pánové, pochopit. Nezaujatě hodno. No, ne. Tak, já myslím, že to je krásná Truman Show, tohleto. Ne Truman, ale Truman Show. Je to mimochodem ale krásná pozvánka na premiéru, kterou uvedeme 28. října právě v tomto prostoru. Úplně původní text Petra Pavlace v režii Patrika Lančerče, uměleckého šéfa tohoto divadla, Masaryk Štefánik, úplně původní hra, tak jste už nyní zváni, bude, uvádíme to v koprodukci. A o Benešovi tam není? Se slovenským, ale ne. A nemá to ještě volnou roli? O Benešovi. Můžeme se potom zeptat. Stalina bych si chtěl. Já jsem se, mimochodem, ale to mě možná nahráváte, protože ve Slovenském divadle, co vím, tak je mnohem jako větší tradice, pane Kňažko, se vypořádávat jako s historickými postavami. Ať už je to Husák, no, nebo Tiso, nebo další jako historické figury. Nebo já, i Válek konec konců, taky jedno divadelní představení. Já myslím, že to je dost sporadické a že to nedá se to nazvat jako nějaký trend. Mm-hmm. Já si myslím, že naopak, že povedzme Česká televizia z hlediska svojho verejnoprávného působení se viac venuje dějinám svojich osobností jako Slovenská televízia, platí to o kinematografii, o dokumentárnom filme, určitě. Nie, že by nebolo nič, ale je toho strašně málo. Jsou tam biele místa často, takže toto jsou skôr výnimky, si myslím. No. Taková vsuvka a já teďka možná udělám příliš velký pro někoho časový skok, případně Tomáš mě ještě doplní a potom případně samozřejmě i vaše otázky, ale zeptám se, je pro vás v této řadě osmiček, se kterými tedy, jak jsme se takřka domluvili, si tak pohráváme, správné se vší vážností tam zařadit i rok 1998 vzhledem k tomu, že byla podepsána opoziční smlouva? Já myslím, že odpověď je poměrně jednoduchá, ne. Rok
1998 znamená jednu z mnoha politických komplikací z mýho hlediska nepříjemných a nežádoucích komplikací v té 30leté dneska historii české demokracie. Od té doby i předtím jsme zažili některé jaksi další, člověk by se asi radši obešel bez nich, ale žádná z těch událostí, aspoň podle mého soudu, není událostí, která by nějakým nesmazatelným způsobem poznamenala to, co se bude dít dál, která by determinovala jaksi budoucí vývoj. No, to, že spoustu věcí, které se nemusely stát, jaksi přinesla, že ta opoziční smlouva otevřela právě proto, že v podstatě vyloučila z toho politického života opozici, což se stane pokaždé, když prostě dvě největší strany se spojí a řeknou, teď budeme jaksi vládnout a pak už vlastně není nikdo, kdo by je kontroloval, kdo by je jaksi kritizoval, tak tím se samozřejmě otevírá cesta takovým jevům, jako je korupce, zneužívání moci, klientelismus a tak dále. A to jsou všechno problémy, s kterými se potýkáme dodnes, ale s některými z těch problémů jsme se potýkali už předtím. Mm-hmm. Jo? Možná ne v té samé míře, ale nicméně prostě jaksi existovaly, stejně tak se s nimi potýkají jiné země, které měly po roce 1989 podobný vývoj jako u nás, ať už v Maďarsku, v Polsku, na Slovensku a jinde. Čili je to asi rozdíl mezi významnými daty nebo daty, která stojí za povšimnutí, a daty klíčovými, která nějakým způsobem úplně změní to, co se bude dít potom po desetiletí nebo i staletí. Já možná panu Kněžkovi položím otázku ze Slovenska, protože ten 98. rok byl zajímavý pro obě strany. Tam naopak to byl začátek ústupu Mečiara, na kterém jste se, myslím, i jako ministr té vlády 98 až 2000 aktivně podílel. Jestli tam se to dá nazvat alespoň nějakým částečně klíčovým rokem pro ten vývoj následujících desetiletí? Nepochybně ano. Já se to pokusím len stručně povedat. Nástup mečiarismu začal v roku 94 v novembri takzvanou nocou dlhých nožů, kde si všetky funkcie v štáte rozdělilo HZDS, SNS a Združenie robotníkov Slovenska, a nastalo budovanie paralelných štruktúr, delenie na dobrých a zlých Slovákov, a postupne každá asociácia, aj profesná, nie len umeleckých zväzov a tak, sa rozdelila a boli tí správni a nesprávni, a smerovalo to k tomu, že sme boli označení za čiernu dieru Európy, vyradený z rokovaní o Európskej únii, OECD, NATO. A vtedy sme sa politické strany, 5 politických strán, vytvorili tzv. Slovenskú demokratickú koalíciu. A v tých voľbách 98 bola 85% na účasť. To znamená, že ľudia znovu rozhodli o tom, že Mečiar síce vyhral voľby asi o 4 desatiny, ale nemal žiadny koaličný potenciál. A my sme vytvorili tú prvú Dzurindovú vládu, no a dobehli sme tieto handicapy v spomínaných medzinárodných zakotveniach a vytvorili sme predpoklady, pretože sme vlastne spolu potom mohli s Vyšegrádskou štvorkou alebo s Českou republikou, ostanem len pritom, vstúpiť do rokovaní tak prístupových zmluv s Európskou úniou, aj NATO, aj OECD, a vlastne dobehli sme to. Píše sa rok 2018 a ako by sa ten kruh znovu dostal do týchto miest. Znovu sme svedkami prepájania štátnej moci s mafiou a znovu sa, je tu politická vražda, pretože poprava Janka Kuciaka je politickou vraždou, tak ako bola predtým poprava Remiáša v tom 96. Počas mečiarizmu. A znovu ľudia ako keby sa prebudili
znovu bolo vyše 100 tisíc ľudí na námestiach, 150 tisíc, nie len po Slovensku, ale v desiatkách miest po celom svete. A čo nám to prinesie, uvidíme. V každom prípade ľuďom, mnohým ľuďom a väčšine sa otvorili oči a dúfam, že to bude mať pozitívny vplyv na to, ako budeme v ďalších voľbách, ako obstojíme. Či už budú predčasné, alebo normálne, ktoré budú necelé 2 roky. A táto moc, ktorá je už tam 12 rokov a ktorá vytvorila podmienky pre prepojenie mafie, oligarchov a politických špičiek, vrátane vlády, že sa s tým nejako vyrovnáme. Pane Kněžko, ja som chtěl využít té příležitosti a zeptat se vás. Pardon. Protože pokud si to pamatuji dobře a mohu se plést, tak vy jste byl jeden z prvních významných představitelů HZDS, který řekl konec, dost, vystupuji, takhle už ne. A přestože ta paralela s tím, co my teďka zažíváme v Česku, samozřejmě jako každá paralela sedí a kulhá zároveň, a vlastně ve společnosti je trošku očekávání, kdo z představitelů hnutí ANO jak si ostře vystoupí proti tomu, strhne nějakou lavinu. Sedí vám to, nebo jak probíhal ten proces uvnitř HZDS ve smyslu toho drolení a vašeho aktivního rozhodnutí? Viete, to vás možno budem nudiť históriou celou od začiatku, od Mečiara, ale pokúsim sa to povedať veľmi stručne, keby to bolo zdlhavé, pokojne ma prerušte, ale citlivo. No, skrátka, ja som bol poradcom Václava Havla 6 mesiacov po revolúcii v Prahe a keď VPN strácalo na prieskumu verejnej mienky, tak nás veľmi presviedčali, aby sme išli do volieb. Ja som nechcel zostať v politike, ja som sa chcel vrátiť k svojmu povolaniu a skončiť s tým. No ale keď sa zúčastníte volieb, to je ako keď si požičiate peniaze, tak musíte zobrať nejakú ústavnú funkciu, ktorej môžete, z pozície, ktorej môžete splniť aspoň 20% toho, čo nasľubujete. Takže s Mečiarom ma zoznámili niekedy koncom apríla, medzi tým ho urobili ministrom vnútra, stal sa členom VPN, poslali ma s ním do volieb a povedali, že je to génius. Ja som týmto chlapcom tak veril, že mi trvalo niekoľko mesiacov, kým som sa presvedčil, že nemajú celkom pravdu. Kým som s ním bol vo vláde, musím povedať, že pôsobil raz do týždňa veľmi pripravene, slušne, dobre. A vo vzťahu k tomu, čo sa dialo vo VPN, mi to pripadalo ako správnejšia cesta, než keď si uvedomíte, dnes je to prakticky až nemožné, že niekto, kto sa nezúčastní volie, niekto, kto nepríjme ústavnú funkciu, ale riadi slovenský parlament, federálny parlament, slovenskú vládu, federálnu vládu prostredníctvom zástupcov, ktorých tam dosadí, to nemohlo fungovať. Nejdem zámerne menovať mená týchto ľudí, pretože nie som tu preto. No, čiže v istej chvíli som dal prednosť tomu Mečiarovi v tom čase a založili sme HZDS ešte za spoluprácou aj s Dubčekom, ktorý tam síce nikdy nevstúpil, ale veľmi nám pomáhal a odišiel som z VPN do opozície. OK. Zistil som, že byť raz týždenne vo vláde a byť každý deň potom po boku predsedu strany, je to veľký rozdiel. Viete, a zistil som potom niektoré vlastnosti Mečiara, ktoré spočívali v tom, že rozhodoval sám, rozhodoval v rozpore s tým, čo sme sa dohodli, obklopoval sa ľuďmi, s ktorými ja som sa nechcel obklopovať a tak ďalej. A viedlo to k istým roztržkám až k otvorenému konfliktu. Ja to teraz drasticky skrátim. V marci roku 1993 som odišiel z HZDS, keď už mesiace vlastne trval tento konflikt, a už sme si písali len teda listy, ja som mu písal, on sa so mnou nerozprával. To vyzeralo veľmi čudne. No,
zkrátím to, zobral jsem so sebou 7 poslanců, založili jsme politickou stranu a išel jsem do opozície. V 93. s hlavním sloganem, že Mečiar používal lož jako pracovnou metódu. Ale trvalo 5 rokov, kým sa nám podarilo to, čo už som spomínal, v tom 98. Mečiar ešte potom existoval a bol znovu s Ficom vo vláde, no ale to už by sme sa dostali do politických súvislostí. Skrátka, tú dieru do Titaniku s dovolením som urobil ja tým, že som spolu 8 poslancov sme odišli z AZDS a založil som politickú stranu. Rok po nás odišli ďalší, ale tí už mali podmienku, že síce pôjdu, ale len do vlády. Obaja Kováčovia, ak vám tie mená niečo hovoria, Moravčík a tak ďalej. A vtedy sme v 94. odvolali Mečiara v parlamente. Ale vyhral predčasné voľby. A vyhral ich tak, že potom mohla nastať noc dlhých nožov, ktorú som tu spomínal, a krutý režim. Ten dnešný je rafinovanejší v tom, že u nás existujú nezávislé organizácie, ale sú tam dosadení tzv. Naši ľudia. A tí ľudia nepracujú preto, kvôli čomu sú šéfovia tých organizácií, ako je prokuratúra, tam je spolužiak, verejná kontrola, opäť opozíciou zvolený, ústavný súd sa doplňa prostou väčšinou v parlamente, čo je absolútne nepriateľné a vytvára sa z tejto najdôležitejšie inštitúcie v parlamentnej demokracii. Ja to nazývam pracovne triedený odpad a dúfam, že sa to ale zmení, pretože to môže znamenať pre našu krajinu veľmi nepriaznivý vývoj na najbližších 12 rokov. Ale to už sme v politických detailoch a tie pravdepodobne už nie sú až tak zaujímavé. Děkuji. Pane Žanto, si sedí ta paralela? Musíme my si teď jako Češi prožít svého Mečiara? Ne, jako tyhle paralely nesedějí prakticky nikdy. No, jako jeden ze zakladatelů modelování kdysi napsal, že nejlepším modelem kočky je kočka, pokud možno nejlépe ta sama. No. A takže vždycky v těch událostech můžeme nalézat podobnosti, ale ty odlišnosti jsou stejně tak významné. A to, v čem asi jsou nejvýznamnější, a teď je pro mě skoro nepříjemný a bolestný to říct, protože já nejsem teda věru příznivcem ani hnutí ANO, ani Andreje Babiše a už vůbec ne toho, co se teď pokoušejí dávat dohromady za nestvůrnej slepenec, který mu chtějí říkat jaksi koalice, ale při všem tom, jak si musím připustit, že se, i když je to na hraně trošku, tak se jako pořád ještě pohybujeme na úrovni ústavního systému, systému toho, čemu se říká brzdy a protiváhy. Jedna z velkých výhod, myslím, naší země v téhle té situaci je, že na rozdíl od Slovenska třeba máme jaksi velmi dobře zakotvený a pevně zakotvený ústavní soud jako tu nejvyšší justiční instituci, že máme druhou komoru parlamentu v podobě senátu, která při nejmenším, co se týče ústavních zákonů a těch nejdůležitějších zákonů, je schopná být účinnou brzdou a zatím má i tu potřebnou sílu. Jo, čili ta nebezpečí jsou reálná, existují, ale zatím jaksi nepřerostla v opravdovou prostě krizi. Na druhé straně jaksi představa toho, že tady budou další 4 roky nebo 3 roky vládnout, já, a teď vám prozradím tajemství, já se nedomnívám, že bude nějaká koaliční vláda, já si myslím, že nebude. No? Já si myslím, že bude nějaká prezidentsko-Babišová vláda, která bude vládnout bez důvěry, kde bude mít Babiš svý lidi, prezident svý lidi a která se bude při hlasování o zákonech parlamentu opírat
jednou o komunisty a Okamuru, po druhý o komunisty a sociální demokraty, po třetí o sociální demokraty a piráty. A proč si to myslíte, toto? Proč si to myslím? Že nebude ta? No. Protože si jsem přesvědčený o tom, že si to Andrej Babiš nepřeje a že si to nepřeje ani Miloš Zeman. Jo? Není podle mého názoru u nich ani u jednoho jaksi motivace, která by je k tomu hnala do té doby, dokud jsou schopni se dohodnout mezi sebou, že budou vládnout, ať se děje, co se děje, ať bude mít vláda důvěru, nebude mít vláda důvěru a tak dále, a že to nějakým způsobem protlučou. A druhý důvod, proč si myslím, ale to se dovíme za týden nebo za 14 dní, až bude znám výsledek toho referenda sociální demokracie, je, že podle mého prostě názoru by tím sociální demokracie páchala veřejnou sebevraždu, protože by se vydala na milost a nemilost Andreji Babišovi a Miloši Zemanovi, aniž by měla možnost skutečně jaksi rozhodovat o tom, který zákon bude přijat a který nebude přijat, protože tam, kde prostě sociální demokracie nedodá těch svých 15 hlasů nebo kolik to je, tak je dodá SPD a tak dále. Můžu se mýlit samozřejmě a pak se mě můžete všichni vysmát, ale já si nemyslím, že se mýlím. Můžem tomu len... S tým sa dá súhlasiť, čo hovoril Michal, ale už tá samotná paralela, že si tu užijete svojho Mečiara, nesedí. Tá situácia je iná, je na inom poschodí, je celkom v inej situácii, i domácej, i medzinárodnej. Viete, že dnes je Česká republika naozaj pevne zakotvená v tých medzinárodných štruktúrach a je nemysliteľné, aby sa spreneverila základným demokratickým hodnotám. Nemyslím si to, že sa to v Čechách stane. I tá verejnosť ako taká, občianská verejnosť, je dosť silná. No, mohla by byť silnejšia vždy, ale reagujú médiá. Vyzerá to, že tá nezávislá prokuratúra a súdy často konajú aj proti niektorým populárnym politikom, čo je dobré. Ja ako nemám obavy o to, že by sa v následkom tejto spolupráce alebo tejto komplikovanej situácie v Čechách dostalo Česko niekam na okraj, nemyslím si. Ja dúfam, že máš pravdu. No. A keď tak sme tu ešte my, aby sme vám pomohli. Ja dúfam, že máš pravdu, ale přesto je to proste starost. Je. Benito Mussolini kdysi hovořil nebo psal o tom, jak je třeba zacházet s demokracií a říká, že demokracie se musí škubat jako kuře. Jedno peříčko po druhém a že když se vždycky vytrhne jenom peříčko, tak to kuře ani nepozná, že má o peříčko míň. Jo? Ale když to člověk dělá dost dlouho, tak najednou zjistí, že má oškubaný kuře a toho já se trošku bojím v té naší dnešní situaci. No. Ano, je třeba... Je treba každé ráno sa prebudiť s tým, že poďme bojovať o svoj podiel demokracie. Musíme poznať svoje občianske práva a chrániť ich za každú cenu a každý deň. To tak je. A druhá vec, ktorú by som chcel povedať, že nikdy to nebolo v politike ideálne. Nie je to a prosím vás, nikdy to nebude. Takže nesnívajme o tom, že raz tam budú sedieť osvietení ľudia všetci, a my, že už to pokojne necháme na nich a nebudeme sa im pozerať na ruky. Tak já bych jenom teď řekl, že máte prostor klást dotazy, pokud máte, hlašte se, jeden mikrofon bude na jedné straně, druhý na druhé straně. Začněte, doporučuji, co nejdřív, protože nejvíc dotazů chtějí lidé položit v posledních 5 minutách, takže klidně se hlašte hned od začátku. Máme před sebou ještě poslední půl hodinu debaty, možná necelou, takže zkuste toho času využít. A já využiji toho, že jsme se dostali do přítomnosti k těm osmičkám a položím pánům dotaz
zda si myslí, že teda ten rok 2018 bude nějakou osudovou osmičkou. Shodou okolností ty demonstrace jsou v obou zemích. Zítra proběhne celorepubliková demonstrace tady, do které se přihlásilo už 170 měst a obcí. Na Slovensku velké bouře smetly předsedu vlády. Je to ten rok, který může být zajímavý v nějakém zase zvratu, který nás ovlivní na následující desetiletí, jako třeba ten rok 98, nebo alespoň na následujících 10 let? Já nevím, ale myslím si jednu věc. V říjnu budou komunální volby, budou volby do 1/3 Senátu. V říjnu před rokem jsme měli parlamentní volby. Já bych osobně, a jako neříkám to jenom jaksi symbolicky, míním tomu prostě dostat, já bych řekl, že pokud jeden rok od voleb nebudeme mít vládu s důvěrou parlamentu, tak asi je čas jít do ulic. No. U nás vznikla vláda, za kterou ale stojí ty stranické šéfovia a nic se nezmenilo. Len ty bábky se vymenili, ruky zostaly ty isté. Čiže jsou tam nesvojprávní ľudia, riadí to stále Fico, Danko a štýl vládnutia sa jednoducho nezmenil, ja tomu neverím. Urobila sa chyba, že sa to udialo tak rýchlo. Mali byť predčasné voľby, objavujú sa ďalšie škandály, zisťuje verejnosť, že politické vedenie alebo politická strana dominantná jednoducho už nemá ľudí, ktorí by neboli zapletení alebo v nejakých mafiánskych zoskupeniach, alebo v nejakých iných kriminálnych prípadoch rozkrádania eurofondov. Predseda vlády bývalý, teda predseda strany stále býva u obvineného daňového podvodníka Bonaparte za veľmi nejasných okolností za polovičnú sumu. Čiže je korumpovaný každý deň, podľa mňa ten byt mu patrí, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže je to žumpa, ktorú treba vyčistiť a čím skôr sa tak stane, tým lepšie pre túto krajinu. Každý deň pôsobenia tejto vlády na Slovensku nám veľmi ubližuje. A já s dovolením jako divadelník, protože rád měním uhly pohledu, tak vás poprosím, že jsem si uvědomil, že vždycky pan Žantovský mluví za nás teda Čechy a pan Kňažko za Slováky, tak vás poprosím, aby pan Kňažko vysvětlně okomentoval tu situaci v České republice a naopak. Protože ono přes tu hranici my lecos nevidíme, jestli vás můžu takhle vyzvat. Neberte si servítky, klidně. Pozrite se. Tak v Čechách, ako aj inde, je tu taký syndrom prasknutej krajiny. Viete, že ľudia sa rozdelili, niektorí sú za, niektorí sú proti, ale nie je to len v postkomunistických krajinách. Videli sme to nedávno vo Francúzsku, kde tá Le Penová získala veľmi vysoké až nebezpečné percento v porovnaní s tým Macronom. Ale zostaňme teda v Čechách. Zrejme zlyhali štandardné politické elity, tak sa vytvárajú tie neštandardné, ktoré sľubujú riešenia. To je, myslím si, jeden dôvod aj v Čechách, prečo taká strana, ktorá vlastne hovoria, stačí povedať, nebudeme kradnúť, nenecháme a tak ďalej, myslím teraz to áno, získalo takúto popularitu. Prečo zlyhala sociálna demokracia a jej elity? Dostate si ľudí, ktorí tam boli a ktorí zlyhali. Prečo zlyhalo ODS a ich tie elity, že sa tam objavujú teraz síce noví ľudia, ale už zďaleka nemajú ten výtlak. Prečo sa tam objavili stranu typu, ktorú neviete zaradiť, ktorý možno patria k extrémizmu, či už je to Okamura alebo Piráti, ktorí vlastne sú tak rečeno politickí laici. A demokracia by mala byť riadená štandardnými politickými stranami, ktoré by rozdelili iba hodnoty. Práve, ľavé, konzervatívne, liberálne, kresťanské a tak ďalej. Ale nie takéto neštandardné zoskupenia. Čiže
je na těch politikoch, kteří se dostanou do významných funkcí, aby nezlyhali, aby nesklamali těch lidí, kteří sice voličov, kteří sice mají tu zázračnou vlastnost, že zabúdají a znovu jich volia. Ale já myslím, že jim to po druhý, po třetí krát dojde aj v Čechách a že se objaví ľudia, kteří budou moct být nositelmi tej nádeje a tej viery a nakonec budou mať aj jaký morální kredit. A toto chýba si myslím aj v České republike. Ďalej by som už to nerozvíjal, nie? Konkrétně. Pohled z Prahy nebo z Čech na Slovensko? Já jsem v tomhle tom strašně ostýchavý, protože já jako vždycky tvrdím, že člověk má jaksi mandát se vyjadřovat k politicky především tam, kde žije, kde je občan a kde za svoje občanské a voličské chování nese zodpovědnost a taky nese následky. Je hrozně jednoduchý prostě se vyjadřovat k tomu, jestli prezident Duarte se chová správně na Filipínách nebo ne, protože jak si za to ty následky nikdy jak si nést nemusím. Jo? V případě Slovenska je to něco mezi, protože moje žena... Jsem rád, že jsi nás zařadil k Filipíncům. Já jsem říkal něco mezi. Jo? Ale já. Moje žena je z Nitry, takže k tomu mám trochu blíž, ale především poslouchám, snažím se poslouchat svý slovenský kamarády a to, co říkám, tak vím tak trochu prostě od nich. Já si myslím, že ten problém jaksi Slovenska je problém, který v téže míře momentálně v Čechách nemáme, že se tam vytvořil jakýsi stát ve státě, který má jaksi skrytý struktury, skrytý nástroje moci a že těch nástrojů prostě využívá a že ta spoura slovenské občanské společnosti, která je, myslím, úžasná, je právě jaksi spoura proti tomuhle tomu skrytému státu a v tom smyslu taky asi souhlasím s Milanem, že možná to řešení té krize nebylo dost radikální nebo nešlo dost daleko. Pokud máte kdokoliv jakoukoliv otázku, neváhejte, dámy a pánové, stačí zvednout ruku a nahlas se zeptat. Prosím, pane. Jenom poprosím, počkejte na mikrofon kvůli záznamu, který nezneužijeme proti vám, ale... Ale zveřejníme. Aby ho mohlo si poslechnout více lidí. Slyšet mě? Dobrý večer, pánové, moje jméno je Daněk. Já bych se chtěl dotknout právě dneška a těch osmiček z toho minulého století a propojit je. Dneska se aspoň u nás, nebo to, co já vnímám jako dost velký problém, je to, že stále hodně lidí chce a cítí nějakou potřebu odevzdávat svůj život, svůj osud do rukou třeba těch dotyčných, o kterých jste mluvili, takových silných, bezskrupulózních lidí. A mě by zajímal váš názor na to, do jaké míry se na tom podílí současné nějaké hrozby, ať už jsou to klimatické změny, mísení kultur, strach z toho, chyby těch demokratických stran a do jaké míry pořád přetrvává to dědictví těchhle minulých, třeba ta poslední osmička v roce 68, kdy jsme se museli zhrbit. Václav Havel, jestli se nemýlím, když tak mě opravte, mám pocit, říkal, že to chce dvě generace, abychom prostě překonali to dědictví, to ještě nenastalo. A do jaké míry pořád tady toto v nás je, že tuto potřebu máme, protože to je možná podstata, my se tady bavíme o těch lidech, kteří nám teď otravují tu současnost, ale ta podstata je v tom, že je z nějakých důvodů volíme. Tak mě by zajímal váš názor na to. No, v první řadě
říkám to nerad, ale malinko se mýlíte. Václav Havel často v tomhle citoval britského sociologa Ralfa Dahrendorfa, který o tom napsal knížku hned v roce 1991 a tam píše, že nejsnadnější věc je změnit politický systém, prostě vyhlásit volby, založit politické strany, že to se dá udělat za 6 měsíců, že daleko složitější je změnit ekonomický systém, systém vlastnictví, ekonomických nástrojů a tak dále, že to může trvat aspoň 6 let a že nejsložitější je změnit to lidský vědomí, že to může trvat 3 generace, to znamená 60 let. Takže jenom v tomto ohledu se mýlíte, jinak máte naprosto pravdu. Takže ještě trochu jako čekáme. Ale na druhou stranu já si nemyslím, když se dívám kolem sebe, já se pořád ještě hodně zabývám zahraniční politikou, že to je jenom problém toho, těch pozůstatků toho totalitního vědomí, s kterýma určitě zápasíme, ale možná už ne v rozhodující míře, protože my vidíme podobné jevy, podobnou nejistotu, podobný utíkání se k silným nebo populistickým nebo nezodpovědným vůdcům ve Francii, v Itálii, v Holandsku, v celé řadě zemí Evropské unie a do jisté míry i v Severní Americe, i v Spojených státech. Takže ten problém je globální, je širší a asi nevyvěrá z nějakých bezprostředních hrozeb, protože to je ten paradox, s kterým se pořád se střetáváme. Řada lidí má tendenci srovnávat to posilování těch radikálních tendencí a populistických tendencí s 30. letama 20. století, ale to byla leta, která následovala po největší ekonomické krizi 20. století, která zasáhla drtivě miliony, 100 miliony prostě lidí, zatímco my, a teď neříkám, že se každému všude dobře daří, ale my žijeme v době všeobecné prosperity a minimálních hrozeb. My hovoříme o hrozbě z Ruska a jistě je vždycky dobrý z naší historickou zkušeností sledovat, co se děje v Rusku a tak dále, ale Rusko na rozdíl od let studené války, Rusko je dneska zemí s hrubým domácím produktem, který je o něco menší než hrubý domácí produkt Itálie. Jo? Není to země, která s námi hraničí, není to země, která je schopná vyslat během 48 hodin svazy tankových armád, že budou za 48 hodin na Rýnu, což bylo jaksi to plánování sovětských strategů během studené války. Zrovna tak prostě ta druhá strašlivá hrozba a zase nepodceňuju to, že prostě přinesla krvavý oběti a přinese další krvavý oběti. Mluvím teď o hrozbě terorismu. Jo? Je hrozba, která pochází od nějakých lidí, kteří si říkají Islámský stát, což je v podstatě banda lupičů, kteří prostě vraždějí, znásilňujou, terorizujou prostě lidi, ale to, jak si má být hrozba, která je souměřitelná s obranou kapacitou Severoatlantické aliance, to je jako naprosto k smíchu. No? Takže ty hrozby, které lidi cítí, ve skutečnosti nevycházejí z nějakých konkrétních bezprostředních bezpečnostních hrozeb, ale vycházejí z nejistoty ohledně budoucnosti. Člověk, aby se cítil bezpečný, tak potřebuje vědět nejenom, že dneska je bezpečný a dneska se má dobře, ale že je skoro jisté nebo velmi pravděpodobné, že
on a jeho děti se budou mít v budoucnosti stejně bezpečně a stejně dobře. Jo? A to je ta jistota, která se začíná vytrácet nejenom u nás, ale v celé řadě zemí, protože lidé začínají mít pocit, že se stávají nástroji nějakých globálních sil, který nekontrolují, o kterých nerozhodují, který jsou prostě mimo nich. Jo? A z toho vyplývá příšerný pocit nejistoty a ten pocit nejistoty se nějakým způsobem projevuje politicky a projevuje se i u nás. Ono to souvisí s tím, čemu se říká globalizace, pochopitelně. A asi je to výsledek určitého selhání těch jaksi dosavadních politických elit, protože spousta lidí prostě, nebo i ty elity, mají dost často prostě pocit, že ty rozhodující problémy jsou ty problémy globální. Problémy, jako je klimatické změny, ebola, velké migrační vlny a tak dále. A získávají tím, nebo žijí v určitý iluzi, že vlastně lidi na celém světě nebo lidi v Evropě prostě žijí už v téhle globální společnosti, ale ve skutečnosti 80% nebo víc než 80% lidí u nás v jiných zemích prostě evropských žije stále ještě v lokálním světě. Jo? My se nebudíme každý den s tím, co uděláme s klimatickými změnami nebo s ebolou. No ale v tom je trošičku rozpad přece, ne? Není. Tak ten strach souvisí s tím globálním vnímáním toho, co se děje, co na mě tlačí a přitom 80% žije v tom lokálním. Protože to je něco, co je daleko ode mě, nad čím nemám kontrolu a co se děje bez mýho vlivu a bez mýho zapříčinění. No ale co s tím, protože já vždycky, ať čtu cokoliv a poslouchám cokoliv, tak a jsou to filozofové, sociologové, politici, tak vždycky se dojde v podstatě, když to trošku zjednoduším, k jedné tezi, totiž, že je potřeba nabídnout alternativu a teď ten autor vždycky napíše, já teda nevím, jak by ta alternativa měla vypadat, ta vize, ale měla by se nabídnout ta vize. No, když to trošku zjednoduším. Helejte, podívejte se na Donalda Trumpa, je to prostě úplně jednoduchý, je to primitivní, ve skutečnosti to nemůže takhle fungovat, jo? Ale ten slogan je jednoduchý, vraťte Ameriku Američanům. Jo? Jo? My jsme prostě ztratili miliony pracovních míst po celém světě, který jsme vyvezli, my jsme ztratili prostě kontrolu nad tím, jestli se budeme účastnit řešení mezinárodních krizí v centrální Africe nebo prostě někde jinde, vraťte tu kontrolu. Takže Američanům. Se to má rozdrolit zase? Ten globál? A jde to vůbec? No, to je právě ten, jako kdybych jako měl já to prostě řešení, tak teda jdu do televize rovnou, že jo? Ale, to stačí tady ve Zlíně. Ale nějaký prostě náznaky máme. My víme prostě, že ta spokojenost s Evropskou unií jako s tou hlavní mezinárodní organizací, který jsme členem a v který prostě pracujeme, je na tom bídně. Jo? Jako v České republice v průzkumech veřejného mínění u mladé generace je dneska nejnižší podpora členství Evropské unie ze všech 28 zemí jaksi Evropské unie. Jo? Ve volbách do Evropského parlamentu, který nás budou čekat příští květen v roce 2019 a který se dějou každých 5 let od roku 1984, v každých těch volbách 5 let klesá volební účast ve volbách do Evropského parlamentu. V posledních volbách do Evropského parlamentu byla na Slovensku 13%, což nás zachránilo, protože u nás byla druhá nejhorší 18%. Jo? A tady někde prostě musíme vidět ten problém a ten problém, řešení toho problému je naznačený v těch institucích Evropské unie, kde jaksi spolu mají koexistovat ty
principy unijní, to znamená principy pokračující integrace evropský, a principy subsidiarity. Jo, to je ten druhý princip, který byl zaveden ve smlouvě z Laeken v 90. letech a který se nějakým způsobem, stejným způsobem nenaplňuje a který v podstatě říká, ty problémy se mají řešit na nejnižší úrovni, kde jdou řešit. Jo. Já když přijedu, nezlobte se na mě, teď jsem se rozhovořil, ale už přestanu, Milane, nezlob se. Ne, já jsem rád, jo. Že hovoríš. Já když přijedu v Ostravě a jezdím po celé republice besedovat, tak dále, když přijedu v Ostravě na gymnázium a jdu tam teda po té chodbě a přijdu do té učebny a v té učebně jsou židle, jako v každé učebně ve škole a na dveřích akorát té učebnici je ta plaketa s těma hvězdičkama, je tam napsáno, tyto židle jsou zakoupeny z prostředků Evropské unie, tak já si říkám, pro boha, proč má Evropská unie kupovat židle do třídy? Jo? Já, Evropská unie má stavět vysokorychlostní železnice po celé Evropě, aby člověk dojel třeba aspoň z Prahy do Zlína normálně vlakem, to jsem dneska zjistil, já jsem přijel, to nejde. Jo? Jo? Ale rozhodně by neměla kupovat prostě židle do třídy. A takovejhle prostě příkladů jsou stovky a tisíce. No. Já můžu jenom upřesnit, pane Kňažko, otázka byla, zda za přítomnost může více přítomnost nebo minulost. A vám ještě upřesním, zda neměl být třeba ten 89. rok teda krvavější, že ty milice třeba se nemuseli odvolávat, že by jsme třeba dnes nemuseli řešit ty problémy, které řešíme. Já se odrazím od těch židlí. Teď budu chvíli mluvit česky, jenom chvilku, promiňte. My jsme kdysi měli s Činohrákem, jmenovala se to Družba, jako divadlo na Korze, a jsme se vzájemně takhle navštěvovali, oni hráli u nás, my tam, a bylo to tak dobrý, až nám to museli zakázat. A já si vzpomínám teď na jednu repliku z Činohráku, už jsem zapomněl, kdo to hrál, ani jaká to byla hra, a tam bylo, že ty židle se pořád lámou. A druhá replika byla, no jistě, že se lámou, protože si na ně pořád někdo sedá. Takže ono, já si myslím, že je potřeba měnit židle. No ale já bych se vyjádřil k tomu, jak se ptal ten pán na to globální oteplení. Já nejsem odborník, ale vidím, že je tady konflikt relevantních částí vědců, který tvrdí, že globální oteplení poprvé vůbec není přesný výraz. A pak jsem dlouho sledoval takovou diskuzi kapacit světových, a který říkali, jako závěr byl jednoho významného vědce, že ano, ono se to mění skutečně, ale nevíme, kterým směrem. Takže jako já nejsem si, oni si nejsou jistí globálním oteplením, ani to není správný výraz, takže já téhle hrozbě bral bych i s rezervou. Dneska jako jsem říkal občan, klimatické ale změny, ne globální oteplení. Dobře, ale používá se i ten. Klimatické změny je už něco těžší uchopitelného. No a pokud jde o ten problém migrácie, my ho vlastně nemáme. Naši politici tak v Čechách, jako na Slovensku, keď potřebují se odosobnit, alebo odvěz pozornost od jiných lidí, od jiných problémů, tak přijdu z migrácie. To je, jakože nás to ohrozuje. Kedysi komunisti nás najprv museli ohrozovat, aby potom někteří mohli zachránit. Lebo některý významný funkcionáři z minulosti, nebudem jich jmenovat, ale víte, kolko já jsem zachránil z vašej umelecké branže lidí? Já hovorím, no, proč se jej museli zachraňovat? Asi jste ji ohrozili předtím, no? A ještě jsem aj povedal tomu významnému funkcionárovi, toto tvrdil aj Eichmann před soudem, kolko Židov zachránil. Takže, čo tím chcem povedať? Program migrácie se nás týká len to, že to odmietame. Lebo my to nedopustíme. Nedopustíme to hlavně proto, že od nás ľudia utekají, ne, že by k nám nějaký utekali pred Boha. Já jsem nedávno jednému velvyslancovi povedal, že ani keby som bol predseda vlády a povedia, že Slovensko má prijať 2200 migrantov, tak povedal, to je málo.
jsem 25 tisíc. Príjmeme ji na Slovensku. A potom jsem mu povedal, aj tak vím, že o 3-4 týždne budu u vás vo Francúzsku. Tak o čo ide? Ako, čo sú to za pseudoproblémy? Ja nepríjmem migrantov, veď ich príjmime len kvôli politickej solidarite, nezostanú tu. A ešte mnohí z našich utečú von. Bohužiaľ, taká je situácia. Hovorím teraz o Slovensku, aby som sa nedotkol problémom samozrejme z priateľnej krajiny. Čiže a tie veľkohubé vyhlásenia, my chránime hranicu proti možnej migrácii. No máme 90 kilometrov hranice z Ukrajinou. Kto vie, koľko nakradli tí zodpovední, kde za európske peniaze naozaj postavili také niečo, že ťažko tam už preklzne aj myš. Už sa podhrabávajú pod zemou. Dobre. Ale si zoberte Grécko alebo Taliansko, kde sú tisíce kilometrov brehu, proste pobrežia, to sa nedá strážiť. A hlavne, keď tie člny, čo to strážia, vidia, že sa topia ľudia, ho musia zachrániť. No a kam ho dajú? Tak ho odvezú niekam. A teraz čo s ním? Tak Európa by mala byť solidárna. Ja nedávam odpovede, áno. Ale asi len to Taliansko a Grécko si s tým neporadí. A že tá Európska únia nejakým spôsobom do toho zasiahnuť asi by mala. A ďalšia vec, prečo tí ľudia migrujú? Migrujú preto, že umierajú od hladu, že nemajú vody, že sú tam vojny. A teraz poďme po tých príčinách, keď sú významné ekonomické rozdiely, vzniká napätie a konflikty. Logicky. Preto aj tie štrukturálne fondy, preto aj rozdeľovanie v jednotlivých krajinách, konkrétne na Slovensku, áno, tým a tým okresom, aby nevznikali napätia, nepokoje a možné konflikty. Áno. Samozrejme, že toho sa okamžite chopia rôzne mafie a sa to zneužíva. Čiže nájsť tie príčiny. A ja si myslím, že zatiaľ tak v Čechách ako na Slovensku to poznáme len z novín, tento problém. Sú krajiny, ktoré mali, povedzme, kde slnko nezapadalo, ako Veľká Británia, Francúzsko, možno nejaké Belgicko, Holandsko, kde tí ľudia už generácie žijú, pochopiteľne, a stali sa súčasťou tej spoločnosti a teraz nejakým spôsobom sympatizujú s týmito gangstrami, ktorí to riešia militantne. Áno, toto my ale nemáme. My zatiaľ, to všetko je pred nami, tá kolonizácia ešte tých krajín na svete. Neviem, či Afriku, lebo Južnú Ameriku zaberieme. Skrátka, tieto problémy sú pseudoproblémami u nás, ale nie sú pseudoproblémami pre Európsku úniu, a my sme súčasť Európskej únie, tak niečo asi by sme z toho mali prejaviť. Tak tú solidaritu, ako akým spôsobom, ja teraz nechcem tu dávať recepty. Jeden som už povedal, všetci skončia v Nemecku, vo Švédsku a vo Francúzsku, prečo by tu mali tretinové platy, keď tam už majú aj tak rodinu. No. Víš, mne to pripomína, mne sa hrozně líbila, to jsem viděl ve slovenských novinách, tam byla karikatura, jak Fico stojí na slovenské hranici, ještě když byl premiér, a jak se z jihu blíží ta vlna těch uprchlíků a Fico také stojí a ukazuje, říká, sem nechoďte, stojí to tu za prd. My jsme přijali 150 křesťanů, dlouho jich vybrali a nakonec zůstalo jich asi no, 27. Ako, už sú preč aj tí kresťania, ktorí podliehali výberu, dostali všetko možné, no ale predsa len je to stále rozdiel. Viete, to, ja, keď som sa vrátil z Francúzska, to poviem tak na odľahčenie, a už som mal byť dávno na vojne. Na vojenskej službe, teda ja som bol ako lapiduch a po škole som mal absolvovať v Leviciach taký mesiac sústredenie. A v nedelu večer som bol ešte v latinskej štvrti v Paríži, vlasy po ramena a pondelok po obede už ma strihali na nádvorí a taký plukovník na mňa vykrikoval, aký som ja hovado a čo všetko so mnou tam urobia, tak som sa držal z tej stoličky, hovoril som si vydrž, však si všeličo v živote vydrž aj toto. No a ja som to potom len uzatvoril tým, že by ste neverili, aký je veľký rozdiel medzi nočným Parížom a nočnými Levicami. No a
ono ten rozdíl v tom životě v těchto krajinách a u nás je ještě stále natolko výrazný, že ty lidi asi přirozeně vyberou tu krajinu, kde mají lepší sociální a finanční podmínky. Já nevidím žádný dotaz a poprosím teda už poslední dotaz, naplnila se nám hodina. Dobrý večer, Nováková, tady za studentka evropských studií Masarykovy univerzity. Já bych navázala na pana Žentovského, který hovořil o nízké podpoře vlastně Evropské unie ze strany českých občanů. A chtěla bych se zeptat, jestli to nevnímáte spíše jako selhání našich politických elit jako v souvislosti s komunikací k těm našim občanům, co se týká výhod Evropské unie, co se týká toho, co nám Evropská unie přináší. Protože, jak naznačil pan Kňažko, v současnosti se vlastně nedozvídáme o tom, co naše vláda chce vlastně v té unii prosadit, ale dozvídáme se právě jenom o tom, že nějak jsme proti migraci a proti uprchlíkům. A víme, že tady ten reálný problém ani není. Takže není to spíše selhání ze strany těch elit v komunikaci směrem k občanům, protože podíváme se na Slovensko, tak to je naprosto v jiné situaci, co se týká Evropské unie, jsou součástí eurozóny. Slovenská vláda deklarovala, že chce být součástí jádra EU, to znamená z toho integračního. Takže tady jsou ty rozdíly, chci se zeptat na váš názor. Děkuju. Selhání elit, to je skutečně, mluví se o tom všude a pořád, ale to, že se o tom mluví pořád a všude, ještě neznamená, že to není pravda. Jo? Ale já se obávám, že to nemůžeme vidět úplně jednostranně. Je to selhání elit na obou stranách, anebo dokonce možná selhání elit na všech stranách. Je rozhodně pravda, že jaksi pocit sounáležitosti s Evropskou unií je něco, co nejenom, že české politické elity nebudují, ale co často záměrně jaksi poškozují. Když se něco povede, tak je to prostě naše zásluha, a když se něco nepovede, tak je to vina Evropské unie. Za to může Brusel. Brusel, my s tím nemáme nic společného, to je Brusel. Já jsem 6 let strávil v parlamentu a setkal jsem se mnohokrát s tím při jaksi tvorbě zákonů, že vždycky vyleze nějaký ministr nebo nějaký předseda výboru a říká, no tohle ustanovení je sice strašlivý, ale prostě co se dá dělat, chce to po nás Evropská unie. Pak se člověk do toho zahloubá, zjistí, že Evropská unie nic takového nechce, že si to tam dal nějaký lobista a pak z toho, jak si všichni máme bolení hlavy. Jo? Ale to, že na druhé straně Evropská unie má katastrofální smysl pro jaksi komunikaci veřejnou svý důležitosti, svý ceny, to je bohužel taky pravda. Stačí se podívat na několik těch jaksi případů z poslední doby. V minulým týdnu jsme se všichni přečetli jaksi v novinách, že Evropská komise zakáže jedno tyčinky do ucha na jedno použití a plastikový talíře a lžičky a poháry a tak dále. Což je asi ve skutečnosti možná krok správným směrem. No? Ale asi k tomu, aby to lidi akceptovali, tak k tomu měla jaksi předcházet několika týdenní osvětová kampaň, jaksi o tom, jak vypadají pláže, ostrovy plastů v nejkrásnějších evropských místech a tak dále. A pak samozřejmě lidi snadněji pochopějí, proč s tímhletím se musí něco dělat. Jedna z nejpěknějších věcí, kterou pro mě aspoň Evropská unie v posledních 2 letech udělala, bylo zrušení roamingových poplatků za používání mobilního telefonu ve všech zemích Evropské unie. Jo? To bylo něco, co přineslo okamžitý užitek jaksi milionům
Čechů a Slováků, kteří vyjedou na dovolenou do Chorvatska nebo prostě někam jinam a potřebují zavolat domů mamince, jestli jako je všecko v pořádku. Všimla jste si toho, že by jaksi Evropská unie kolem toho postavila nějakou systematickou kampaň, s který bychom pochopili, že tohle máme díky Evropské unii. No? A tak dále a tak podobně. Čili jak si elity selhávají a pak dochází takovým nešťastným symbolickým jaksi momentum, že jaksi ten nejvyšší člověk v té pyramidě Evropské komise, předseda komise Jean-Claude Juncker, jako odjede do Trevíru a odhalí tam sochu Karla Marxe, kterou Trevír město dostalo od čínských soudruhů jako dar prostě bratrské lásky a řeční tam o tom prostě, jaký to byl úžasný člověk, no tak je asi pravda, že existuje 11 nebo 12 členských zemí Evropské unie, který jaksi s praktickou aplikací toho systému, který Marx jaksi vymyslel teoreticky, on sám nikoho nevraždil, to je jistě pravda, jo, tak s tím mají trochu jiný zkušenosti a člověk by si myslel, možná, že je vezme taky trochu jaksi tu jejich historickou zkušenost v úvahu. To se prostě nestalo, jo, čili ano, elity selhávají naše v první řadě, ale nejenom naše, no. Možná bych k tomu jenom skutečně kratičkou poznámku, jak se tady o tom bavíme, tak i po těch 14 letech vlastně jsme náchylní říkat my Češi nebo my Slováci a Evropská unie, ale my jsme Evropská unie. My jsme Evropská unie, především. To je jedna věc, která pořád je v nějakém konfliktu. To je první poznámka a ta druhá poznámka, ti poslanci mají příliš malou volební legitimitu na ty práva, kompetence a odměny, které se jim dostává. 13% účast na Slovensku a ti poslanci teď rozhodujou a oni teď jenom odhlasovali, že možná mají i právo vystoupit ve slovenském parlamentu. To propojení jaksi nefunguje a já nevím, že ti zvolení lidé, kteří jsou, jako nechci se nikoho dotknout, taky se mohl kandidovat, že jo, a je to jenom, že to propojení není šťastný. Ta Evropská unie prostě je jako něco cizího. Jenom když jde o peníze, tak ty jsou naše, pochopitelně. Ty fondy strukturální, ty neznají jazyk ani hranice, takže to je v pořádku, ty se vesele rozkrádají u nás. Ale tohle to je vážný problém a já si myslím, že s tím by se něco mělo dělat. Tak, náš čas se přeplnil už. Já moc děkuji našim hostům, že sem dorazili zdaleka, obzvlášť pan Žantovský vlakem, takže pan Žantovský, pan Žantovský. Děkuji vám. Děkuji vám, že jste dorazili na Zlínské jaro. Dneškem jsme zahájili festival demokracie a občanské společnosti, bude pokračovat i zítra. Zítra zde už vyprodáno na dopolední diskuzi se stejnými hosty, budou zde středoškolští studenti, což jsem velice rád, že gymnázia z kraje většinou, ale i technické školy sem přijdou. A večer bude pokračovat u Zlínského klubu 204, program se jmenuje Moc bezmocných, budeme v 6 hodin otvírat výstavy a pak bude následovat diskuze s Břetislavem Rychlíkem, Jiřinou Šiklovou a na závěr divadlo Feste s představením Moc bezmocných, takže přijďte i zítra na Zlínské jaro a ještě jednou děkuji všem. Na stranou.